Otaholub, rovnice řešená s radou. Část 17. Hakenkreitz nad Wansdorfem. K svobodníku Jaroslavu Jandovi, veliteli stráže, přiběhl ze dvora Maďar, jeden z jeho vojáků. Pán svobodník, pán svobodník, na veš je prápor. Janda vyběhl za strážným a skutečně. Na komíně kunertky vlála obrovská fangle s hákovým křížem. Janda rychle obešel jednoho ze svých lidí po druhém a nařizoval. Sarkézy, Mikšovský, Votava, hořejší, ani krok odtud, střílet smíte, až dám rozkaz. Spolehni se na rezervisty, frajtře, zahlahlil bozře záložník u zadní branky. V přednostově kanceláři zatím ubíhal nervózní rozhovor. Iniciátory návštěvy byli dirigenti zdejších bank, kterým úředníci filiálky již od rána do omrzení opakovali, že Národní banka dnes nebude otevřena. Hejtmanův, společník, kterého ani jediný z úředníků neznal, se představil jako majitel firmy Kadavy a kompanii z Varansdorfu Kamic. Čížek vytrvale dokazoval, že je odpovědný za klid a pořádek ve Varnsdorfu, a přesvědčoval hanikýře, aby vyplatili bankám peníze neboť hrozí výtežnosti. Svou diplomatickou řeč však nedokončil. Přerušil jej kamic. Varnsdorfští naprosto nepřipustí pánové, aby vaše filiálka, filiálka evakuovala a zatvářel se hrozivě. My vás prostě nepustíme. Hejtman jeho slovům jen přikivoval. Jestliže zde však zůstanete, kamic se zatvářil s nedpředstíratelným chytráctvím. Zaručujeme vám vaši osobní bezpečnost. Banzet to již dele nevydržel. A kdo vás, pane kamic, k podobným prohlášením vlastně splnomocnil? No dovolte, přece mý varnsdorští soukmenovci, vyšekl Henlajnovec. Lituji, pane, já vás vůbec neznám. A i kdyby bylo toto pověření pravdivé, naše hotovost nejsou v vklady obyvatelstva a vanzdorští soukvěrovci o nich nebudou rozhodovat. Oba vyletěli ze svých křesel jako sršni. Hanikýř i Čížek měli dost práce, aby je uklidnili. Nakonec jak přece jen hejtman prosadil svou. Přednosta dostal v několika minutách spojení s Prahou. S inspektorem Sadilkem mluvil sám hejtman. Konečně se mu podařilo změnit evakuační rozhodnutí. Beroucí zprávy o běhu platidel povolil výplatu žira Varnsdorfským bankám. To však již k Rumburku uhánělo těžké nákladní auto, jehož řidič František Vojtíšek a závozník Josef Neubert, oba z Mladoboleslavské Škodovky, vezli pilný vzkaz veliteli rumburského třetího praporu 42. pěšího pluku podplukovníku Martincovi. Slova byla lakonicky stručná. Žádáme o asistenci, jež by nám umožnila bezpečně odvezení hotovosti. Seifert, káš. Než se však poslové z Rumburka vrátili, volalo tamní posádkové velitelství, že je samo v tísni a pomoci nepomůže. Ostatně pověstí o přepadu německým vojskem se prý nezakládají na Tedy marné naděje. Ve Wandsdorfu si musí se svými pěti vojáky pomoci sam. Dopoledne bodách strážného u hlavních vrat co chvíli ujíbal, aby vpustil očekávané zákazní. Ze dnou znovu rozbalených beden mizely balíčky stovek a tisícovek. Na autu posledního disponenta z rumburské Dojče Agrárbank, které přijelo o půl jedné odpoledne, se již třepotal praporek s hákovým křížem. Než poslední výplaty opustili vanzorskou filiálku, bylo již téměř celé město obsazeno povstalci. To však nikdo na Gerichtwegu netušil. Anichýř obcházel znovu jednoho úředníka po druhé. Jestliže nyní pojedeme, budou životy nás všech ohroženy, pánové. Bylo by nejmouřejší zůstat na místě. Oba klíčníci nakonec znovu zavolali sadílka. Inspektor rozhodl, aby filiálka evakuovala až po setmění. Pak snad auto snáze ujde pozornosti Helénov. Hanikýř se spokojeně usmíval. Dosáhl svého. Ze zbabělosti a nebo měliš od vedení SDP určité dispozice? Co se děje ve městě? Zbraně si henlajnovci přivezli ze Žitavy, na nádraží se zmocnili výzbroj a střeliva železničních stráží a s tímto arzenálem se vydali do Roansdorf. Kromě četnictva a policie střežil od vyhlášení staného práva klid a pořádek ve městě ještě silný pohotovostní oddíl kapitána četnictva Zábuše. Četa četníků ze Slovenska, a tři záložní družstva SOS. Až do 21. září lítkoval oddíl po ulicích. Velkou bojovou hodnotu neměl, neboť mu chyběly kulomety i ruční granát. Teprve když dopoledne 22. září pronikly první zprávy o soustředování nacistické policie a povstalců na hranici, odestal velitel do České lípy auto pro chybějící výzbroj. Berg deber ber. bylo však pozdě. Četnické oddělení v České lípě, kam se kapitán Zábuš po vpádu Frekopsu ještě dovolal, radilo, aby jednotka zůstala na místě a nekladla odpor. Nerozhodný velitel se tomuto nesmyslnému rozkazu ochotně podrobil. Když povstalci jejich ubikace skutečně obklíčili, jen malá hrstka měla chuť se probít. Většina příslušníků záložních družstev byly německé národnosti a slovenští četníci se vůbec netajili nechudí bojovat a nakonec vypověděli poslušnost a ochotně odevzdávali Henleinovcům zbraň. O půl druhé odpoledne se 80 mužů Zábušova oddílu bez jediného výstřelu vzdalo a ochotně nastoupilo cestu do nacistického zajetí. Podobně se Henleinovci zmocnili státního policejního úřadu, oboučetnických stanic a pošt. Kdyby v příštích dnech měl válečný tribunál soudit podíl viny na této katastrofě, Našel by ji především v jednání okresního hejtmana z Vásdorfu Číška. Němce, kterého postavci sice internovali, ale který předtím nezařídil ani nejzákladnější opatření k obraně města a okresu. Varnsdorfského okresního četnického velitele Janzu by musel postihnout ještě přísnější trest. Podřízeným četám a družstvům roty SOS nařídil totiž kapitulovat. Po několika dnech se prokázalo, že již před povstáním patřil ke spolupracovníkům nacistů a vlast zradil. Z obklíčeného Vansdorvu unikli jenom jednotlivci. Ostatní čekal krutý úděl zajatců, kterému neušla ani posádka tamní filiálky Národní banky. Kolem obou chodů do filiálky bylo stále rušno. Za plotem se srocovaly hloučky nacistů, hlavně omladiny. Proti pokřikováním a narážkám zůstala pětice vojáků bezmocná. Janda pro jistotu odnesl svou bedničku ručních granátů k oknu kanceláře v prvním patře, pro všechny případy. Před chvílí, kdy se díval z okna ulicí do města, spatřil hloušek vojáků vybíhajících z blízké pošty. V zástupu v, s puškami v ponosu skákali do auta. Jakmile nasedla poslední dvojice, kulometníci, vyrazil vůz ulicí. Na blatníku seděl jeden z příslušníků SOS a z pušky opřené o kapotu vypálil do vzduchu. Svobodník netušil, že takto z města odjíždí poslední záloha. Krátce po jedné hodině odpoledne vběhl na schodiště k Jandovi strážný. Svobodníku, jedou! Po silnici k bance se hnalo nákladní auto. Kolem korby pleskaly červené hádry s černými hákovými kříž. Když spatřil na korbě hlavy s přílbami a páskami na rukávek povstalců, neměl pochyby, že si Freikorps zcela jistě vybral pro útok jejich filiál. Povstalci si nechali Grichtvek na Janda vrazil do ředitelovy pracovny. Jedou, volejte do Rumburku pro posilu. Nechal překvapeného Hanikíře stát za stolem a vrhl se ke granátu. Strážný odbrány ustupoval před skupinou blížících se henlajnovců ozbrojených puškami a kulometnými pistolemi. Janda přemýšlel. Hodino je nejhlubšího klubka granát a dá povel k palbě. Pootevřel jsem okno a vzal do ruky první granát. Srdce mi divoce tlouklo. Prostočil jsem kroužkem pojistky prsty, ale než jsem přeštípl plombu, vyt a vytrhl závračku, vrhl jsem podvědomě pohled do tabule po otevřeného okna. Za zády se mi zacsadila postava přednosti banky, vytahujícího ze zadní kapsy kalhot Browning a mířícího mi na záda. Odskočil jsem s rukou s granátem nad hlavou a vrhl se na úředníka koktajícího. Co je? Co je? Ruka s pistolí mu poklesla k nohavici. Vyběhl jsem na dvůr před budovu, kde byli moji lidé, ale jakmile jsem objevil se před dveřmi, viděl jsem, že již jsou s rukama nad hlavou, bezbraní a ozbrojení. Měl jsem u sebe jenom ten jediný ruční granát. Asi 20 ordnerů proběhlo po schodišti k kanceláři filiálky. V jejich čele vpadl do místnosti majitel vansdorské zprávkárny pneumatik Groman a namířil na úředníky Bergmanem, s děrovaným pláštěm, z něho štrčelo tmavé ústí hlavně a nasazený zásobník s stítkami nábojů. Ostatní měli pistole, pušky a za opasky jim vykukovali následky německých granát. Hendeoch! Nikdo se ani nehne! Řval vulkanizér Groman. Oba úředníky u pultu odzbrojili. Spírajícího se Jandu také. Dressler, stojící u počítacího stolu, jim podával malý Browning. Mávli rukou. Máme přece své lidi. Povstalci se rozběhli po budově a prosídili každý kout. Jen trezoru a beden s vankovskami si zatím nevšimli. Gromany je hlídal jako os. Z přihrádek je fascinovaly zelené, modré a fialové balíčky. Sta tisíce? Ne. Miliony. Mnoho milionů, které mají nejméně stejný význam jako stovky zajatců pochytaných od časného rána. Celé odpoledne procházeli po počítacím stole balíčky peněz miliony československých korun. Důstojně a věcně počítala místní bankovní a advokátská honorace Artur Pras z Wandsdorf Šparkase a doktor Herr z městského úřadu, advokáti doktor Wauer a Thiele, Willy König z an, Kredit Anstalt der Deutschen, celou hotovost a sčítala sumy směny. Poslední balíčky přepočítávali až večer. Lutička na hodinkách se pomalu blížila kosmé. Konečně Artur Pras napsal stručný zápis, ve kterém se říkalo, že podepsaní pánové převzali níže uvedené hodnoty, které souhlasí s obchodními knihami. Bankovky, 16 milionů 17 800 korun, drobné papírové peníze, 1 545 000 korun, drobné mince, 244 800 korun 50 haléřů, 270 rimes na koruny za 8 290 124 korun 40 haléřů. Dále tři dlužní úpisy na zastavené cené papíry. Částka zápůjčky 7 288 700 korun. Přeberte velení, inspektore. Vrátně <kly> se však na celnici do Vansdorfu 7 ke družstvu inspektora Marvana. V poledne 22. září se zahraniční závorou hromadí dav Němců. Strážní pouhým okem poznávají známé firmy, hnědého Vansdorfu, které před několika dny utekly do Třetí říše. Marně, velitel telefonuje na všechny strany. Sousedé i státní úřady ve městě se již vzdali. Snad náhodou, snad nedopatřením ordnerů, se ozvalo najednou ve sluchátkách telefonu na celnici liberecké velitelství. Pane podplukovníku, velitel družstva SOS, inspektor Marvan. jsme skoro obklíčeni. Nadporučík Jan za radí, abychom složili zbraně. Československo se prý vzdalo pohraničních oblastí. Ani nápad, inspektoré! To je zrada! volá vzrušeně podplukovník Krulíš. Hodža podal demisi. vláda padla. Čekáme z Prahy zásadní rozhodnutí. Neudržíte-li se na místě, ustupte. Stáhněte ostatní družstva a před Finkenžíbl odejděte na obrané postavení vojáků na novou huť. Rozkaz, pane podbukovníku. A vás, pane inspektore, dodal velitel Proporu, vás určují místo Janzy velitelem roty. <těk> Hodinky na zápěstí inspektora Marvana ukazují několik minut po půl druhé odpoledne, když sedmnáct mužů opouští celnici na Grosšenauském přechodu. Obcházejí Bémovu továrnu s nasazeným bombodáky a kolometem připraveným ke střelbě a razí si cestu davem demonstrantů. Varsnovský nacista, doktor Ilner, je s revolvanem v ruce zastavu. Doktore, jestliže nás okamžitě nepustíte, zastřelím vás. Marvanova výstraha účinkuje. Nádraží obcházejí. Stanici by stejně nedokázali. V kolejišti s rukama nad hlavou stojí zajatci. Muži i ženy Svými těly mají chránit v budovách zabarikadované povstal. Konečně dorazili na Finkenhüber, ale od zelené věže kostela v dolním gruntu, za kterou je teprve spásná křižovatka a cesta do kopců k opevnění, je dělí ještě celý lánce. Naštěstí v poslední chvíli dostali nečekanou pomoc. Ze svahu nad dolním gruntem velitel družstva SOS číslo 74 štábní kapitán Karel Tureček spozoroval ustupující Marvanovo družstvo, ale i průvod asi 12 stovek nacistů, kteří se s hudbou a prapory blížili od Waltersdorfu k hranici. dorazí dříve než Marvanova skupina, budou příslušníci SOS stácení. Družstvo SOS 74 ustupovalo směrem na kótu 423 a družstvo inspektora Marvana od nádraží Dolní Grund podél železniční trati k nádraží Grund Jiřetí. Když Marvanovo družstvo ustoupilo na výši družstva SOS 74, byla na něj před vojem průvodu jdoucího z, z zahájena palba z kulometu. Dávky postalců zasáhly dozorce Václava Kozla a dozorce Bernarda, kteří tankovali do motocyklu Benz. První padl u pumpy k zemi. Druhý, těžce raněný, již nemohl uniknout, a povstalci jej zajali. Respicient Jan Teichmann vyklíčkoval nezraněn, ale bezbraný byl později vanzulským nacistou Štonerem zaskočen a zavražděn. S nimi padl v se i jeden z dolnogrunských ordnerů. Velitel 74. družstva Tureček jediný mohl přepadené skupině účinně pomoct. Kolometník dávkami na povstalce pal! Družstvo na bodák za mnou! Před! Z prudké stráně vpadli do vesnice povstalcům dozad. Nacisté se okamžitě rozutekli a 74. již bez boje mizá v kopcích. Jen kulomet Františka Hončíka ještě kropil nacisty, kteří našli dost odvahy, aby vyhlédli ze svých úkryt. Když obě družstva zašla do lesa, dal jsem zastavit palbu z kulometr. Usedl s Horčíkem na připravený motocykl a odjel na křižovatku státní silnice Česká lípa Rumburg. Při průjezdu dolním gruntem kde již nebyla žádná naše vojenská posádka, stálo ve středu silnice před poštovním úřadem asi 20 částečně ozbrojených ordnerů z koly. Při našem spatření odhodili kola na silnici, čímž nám zatarasili cestu a zaujali hrozivé postavení vůči nám. V důsledku toho jsme zaujali palebné postavení u silničního příkupu. Ordneri se na začátku střelby rozprchli a my pokračovali v jízdě, aniž by na nás bylo stříleno. Tolik zhlášení velitele družstva. Odpoledne prošel nový velitel roty Marvan s třemi družství, která se zachránila z výchozího úseku, překážkami před pevnostní linií. Rozechvěn hlásil veliteli roty štávnímu kapitánovi Kortlíkovi, že si obrana Vansdovska vyžádala první české lidské život. Porážka před bitvou. Prolistujeme-li pro, prolistujeme složky telegramů docházejících v těchto hodinách z pohraničních oblastí, pochopíme tragiku Černého čtvrtka. Ano, Varzdolský Čížek, Šluklovský okresní Hejtman Machek a Rumburský Hejtman Kilich zklamali. Doktor Machek prokazatelně vydal rozkaz, aby jednotky SOS nekladly povstalcům odpor a četníků v okrese přísně zakázal střílet. Nikdo v těchto hodinách neledal míru jejich viny, ale zdá se, že jejich benevolence vůči povstalcům, kteří Šluknovský, ruburský a Varzdovský okres obsadili, nemohla být pouhou neschopnou. Ale co Praha? Co stále nabádání ke klidu a zákazy střelby pod hrozbou nejpřísnějších trestů? Co relace pražského rozhlasu o přijetí anglo-francouzského nátlaku hodživou vládou 21. září Zprávy o kapitulaci a odstoupení poranžního území. Nikdo z obránců výběžku v okamžiku, kdy na československé území vpadli nacističtí povstalci, netušil, že v Praze a dalších průmyslových městech demonstrují tisíce pracujících a poctivých demokratů vůči svůlí k obraně vlasti. Nevěděli, že hožová vláda padla že komunisté a ostatní antifašisté usilují o vládu důsledné obrany republiku. Praha mlčela a hrstky příslušníků SOS v prvním sledu na hranici se skutečně domnívali, že položit život za prohranou, zrazenou republiku je už zbytek. Proto ty ztráty, proto stovky zajatců, často bez jediného výstřelu, proto porážka před bitvou. Proto může náčelník štábu sudetoněmeckého Freikorpsu v Dondorfu vydat 22. září 1938 tento pilný rozkaz. Všem velitelům skupin sudeto německý Freikorps dostal prostřednictvím spojovacího důstojníka podplukovníka Kechlinga rozkaz od vůdce. Vůdce rozhodl na základě situace, která se v sudetech vytvořila, že Freikorps může postupovat na celé frontě do těch částí a míst sudetského území, které Češi právě vyklidili. Po dosažení míst, která Češi vyklidili, převezmou místní jednotky Sudeto německého frajkorpsu ochranu obyvatelstva, což je policejní úkol. Bez příkazu vůdce nepodnikat žádné vojenské akce. Od nynějška provést vyzbrojování také řížskými zbraněmi, které lze získat z příslušného velitelství sboru z Vratislavy, Drážďan, Norimberku, Bídně a Lince. Podepsán velitelství sudety německého Freikorpsu, náčelník štábu Frogner. Porážku před bitvou na Šluknovsku bezesporu zavinili zrádní hejtmani a neschopní velitelé, ale především kapitulantská vláda, která sice ráno 22. září padla. Neblahé následky její zrady se však teprve projevovaly. V 7 hodin 25 minut 22. září došlo v severních Čechách k první přestřelce u zadní Doubice, kde se družstva pozorovacího sledu SOS střetla s německou Grenzwache. Celního úřadu v Georgswalde se zmocnila skupina SS, zajala posádku a na budově vstyčila prapor s hákovým křížem. Družstvo SOS v Horním Jindřichově se vzdalo bez boje a nesnažilo se ani bránit, ale ani ustoupit. Okresní úřad Šluknoch přestal úřadovat. Tamní okresní hejtman nařídil stráži obrany státu vydat Němcům zbraně. Totež hlásí Rumburg a Warnsdorf. Henleinovci obsadili železniční stanici police Žandov, Rumburg, Chřipská, Rybniště a další zastávky. Do zajetí. Před osmou večer čestí úředníci opustili fiálku aby si na městském úřadě vyzvedli slíbené propustky. Jsou prý volní. Zatím Willy Koenig se zvláštním zmocněncem drážděnského skupinového velitelství Freikorpsu, Henleinovým pověřencem a několika muži v civilu, údajně příslušníky Geheime policaji, tedy Gestapa, převezli celou hotovost a všechny cené papíry v noci tajně za hranice do Seifhenesdorf. A tak jsme se dostali do zajetí, vzpomíná spomodník Janda. Když nás v noci vedli podvodáky na křižovatku Varnsdorf Rumburg, říkal jsem si v duchu, mámo, táto, kluci, sestro, víte, já jsem z deseti dětí, už vás asi nikdy neuvidí. Naložili nás do nákladáků a odvezli do Žitavy. V Polské turnále trhli si někteří četníci a finančníci výložky, aby se nepoznalo, jakou měli hodnost. Snad se báli, ale nezapomenu na jednoho. To byl chlapík. V Žitavské věznici, kde byla pestrá směsice vojáci, četníci, finančníci, železničáři, policisté, pošťáci, obyčejní civilisté, jeden z finančníků vytáhl odkud si z ruční granát. Čtyři a čtyřicítku. Opatrně odmotal plíšek vrhové pojistky a granát zahrabal do slavníku. V Budišíně, kam nás odvezli, se, se dozvěděli, že na tuto léčku jeden z vězenských dozorců škaredně dople. Poslyště, a ještě na něco nezapomenu. Na výslech. Zavedli mě do kanceláře. Posaďte se, pane svobodníku. Úředník za stolem byl samá laskavost a ochota. Ptal se mě, jak silná byla posádka v Rumburku, pak chtěl vědět, kolik vojáků bylo v Terezíně. Řekl se mu, že moc, ale kolik naléhal. Nevím, zamyslel se, hrábil do jakýchsi papírů a říká mi ironicky, tak já vám to tedy řeknu, svobodníku. Znal počty, čísla jednotek, jména velitelů, počty lidí, zbraní, koní, všech. Když skončil, ironicky dodal. Děkuji vám, pane Sovodníku. můžete jít. Ten výslech, to bylo nejkrutější poznání z mého měsíčního zaje. Vladimíra Káše, Josefa Seiferta i náměstka Banceta čekal podobný osud zajatců. Žitava, Budišín, Drážďany, Freimberg, Tény. Jejich Odisa skončil teprve 20. října 1938, kdy je nacisté propustili a vrátili do Československa. V divoké roky. Kromě faktů o stovkách zajatců, kteří bez boje složili zbraně a vzdali se nepříteli, bychom mohl, mohli vyprávět o desítkách statečných příslušníků družstev prvního sledu, kteří bez ohledu na mnohonásobnou nepřátelskou přesilu se pustili s nacistickými povstalci do nerovného boje. Divokou rokli, kde v 38. roce stávala chata družstva SOS číslo 61, nenajdete ani na speciálce. Ve skalách Českosaského Švýcarska, několik kilometrů západně od Doubice, se zdálo všechno divoké. Příroda, životní podmínky, ale především nepřítel. Tlupy Freikorpsu, ubytované za hranicemi v Saském Hinterem u Černé brány vedl vrchní strážmistr Tachovský. Jen se objevilo oznámení o stanem právu, náhle onemocněl. Jeho zástupce, prapočík Valenta, rozváděl hlídky po celém okolí. Noc co noc šest mužů střežilo hranice. Ostatní bděli na bojovém stanovišti. Celých osm dní neměli ani čas zout si boty. Poslední hlídka se vrátila čtvrt hodiny před čestou ráno 22. září. Ani jeden ze sedmi mužů netušil, že je za stromy a skalami sleduje celá tlupa povstalců. Jen se pět vojáků, dělostřelců, přidělených družstvu na zesílení, kteří bydeli na půdě strážní chaty, uložilo na senem vycpané stanové dílce, zabubnovali do stěn a střechy půdy dávky dvou kulometných pistolí. Stanoviště příslušníků SOS obklíčilo asi 70 povstalců. Jejich pošky a Bergmany nacházeli v dolíku jistý cíl. Do schůdků, které vedly spůry do přízemí, se prudce zasekávaly střely. Vyburcovaná posádka divoké rokle rychle ustoupila. se Slavík s vojinem Olřichem Kouckým nesli střídavě na zádech do bezpečí vojína Josefa Jeníka, kterému jedna z prvních střel zranila kotník. Ale přesto s těžkým zraněním vyskočil z okna obklíčené chaty do metrové hloubky. Svobodníku Jindrovi, vojínům Ružičkovi a Bodlákovi se rovněž podařilo uniknout pro V chatě však zůstal jejich kamarád, vojín Josef Kočí. S prostřelným břichem již ustoupit nemohl. Marně se 61. družstvo snažilo odrazit útočníky z okraje lesa. Nakonec byli rádi, že se se zdravou kůží dostali do Doubice, vzdálené přes 4 kilometry. Posil se nedočkali a tak ještě dopoledne odhodlali se k novému protiútoku. Bez zraněného vojína Jeníka, bez velitele praporčíka Valenty, ten se ráno nervově zroutil a předal velení družstva štávnímu strážmistu Bohumilu Houskovi. Znovu dobili torzo strážních a U černé brány našli jen zdemolovaný, vykradený srub. Kočí zmizel. Obáhovali se již nejhorší. Věděli, co povstalci dovedou. Vojín kočí unikl smrti opravdu jen o vlast. Když přestřelka stichla, zaslechl německé popely. Dupání okovaných bod zazníval až k němu na půdičku. Nacisté zpřevraceli kde co, zbytek roztloukli. Když se jí zdálo, že odtáhnou, zaskřípili dřevěné schody. Povstalci zaněného kočího nepřehlédli. Zaborácel výstřel, další. Kočí krvácel z prostřelných prsou, měl zasažené rameno a ležil a nestratil vědomí. Dokonce pochopil, že povstalci chtějí vše zapálit. Nenadálá prudká střelba v celém okolí je vyrušila. Úlohy se vyměnily. Střely sousedního družstva finančníků proháněly nyní podolíku nacisty, kteří již na nic nečekali a rychle zmizeli mezi skalami. Na půdě osoboditelé našli těžce zraněného vojína Kočího. Kapesní obvazy celého družstva na všechny jeho rány téměř nestačily. Naštěstí se dostal včas do nemocnice, a rychlá operace mu zachránila život. Ale jako přepravy neschopný, padl 3. října 1938 v krásné lípě do zajetí po druhé. Naštěstí i to přežil. Noční protiútok. Nacisté s Groschenou a s se nezaměřili pouze na Vansdorf. <kly> 22. září přišel Freikorp z hranice i u Lichtenwaldu, vesnice východně od Výběžku. Na tamní celnici, poblíž raněžního přechodu, se rozletily z nenadání dveře do kořán. Respicient veselý překvapeně zíral do hlavní pistolí velitele povstalců a svého řížského kolegy, německého celníka. Během deseti minut opustíte do jednoho celnici, nebo? Nařizoval skřípavou češtinou nacista. To nebo bylo až příliš výmluvné. Veselý spatřil oknem asi 50 ozbrojených povstalců, kteří obklíčili budovu. Ustoupili. Němci si počínali jako šílení a zničili, co kde našli. V Lichtenwaldu měli Henleinovci bezesporu mnoho přívržen. Četař Alois Šváb s vojinem Kalájem dorazili již 20. září na velitelství zdejší stanice. Na rozkaz velitele 3. praporu 42. pěšího pluku z Rumburku Měli doručit do tohoto hnízda nacistů svolávací lístky pro záložníky. Ke starostovi je doprovázel místní čet. Dejte si pozor na starostu, četaři. Jeho kluk je ordner a bývá stále ozbrojen a povídá se, že se skrývá doma na půdě. Tak proč ho nezajistíte, ať už je od něj je pokoj? Zajistit? Vám se to řekne, zajistit. Ale mám tři děti a nebudu zbytečně riskovat. Četaři, že mě takový kluk, odstřelí k domu, už došli beze slova. Četař Sváb vyzval Četníka, aby střežil otce starostu a sám šel na půdu, kde skutečně hledaného za komínem našel. Teprve na druhou výzvu tento zvedl ruce a vyšel z Měl u sebe ostře nabitý revolver. Po odzbrojení četařem svábem ho tento odevzdal četnickému strážmistrovi k dalšímu řízení. Tolik zhlášení velitele 4. 42. pěšího pluku Číslo jednací 7795 lomeno Dův z 28.2.1939. Tak, to byl Lichtenwald. Po odpoledním hospodaření nacistů zastřel silnici, budovu celního úřadu i celé okolí večerní soumra. Podplukovník Schleiss, který vedl obranému úseku druhého pluku v Mařenicích, nemohl pro připravovaný protiútok dát ani jediného vojáka platil již striktní zá. A tak v noci z 22. na 23. září postupovala vesnicí k celnímu úřadu jen tři družstva. Jedno pod velením dozorce finanční stráže Josefa Kozmana mělo zaútočit proti budově, obě další palbou skřídel chránit to první. Po neúspěšném večerním pokusu se přesně o půlnoci rozpoutala prudká přestřelka znovu. Kozmanovo družstvo posílila 40 úderníků od sousední jednotky. Z jedné strany pálil na nacisty kulometník Josef Čížek, ze druhé, z Plízenbergu, střídalo bezustání družstvo Josefa Kupsy. Když vybuchli v oknech a u dveří první ruční granáty, Freikorps zmizel. Místo raních deseti minut stačila v noci Němcům jediná. U celnice Vachy, jak se říkalo, nalezli prvního mrtvého, místního nacistu Josefa Mózera z Lichtenwaldu. Poblíž něho ležel další muž v uniformě říjské pohraniční stráže. Výbuch ručního granátu jej doslova rozeroval. Krvavé stopy, které se tály na druhou stranu hranice, svědčily o přesné se příslušníků SOS. Podle zpráv informátorů z Německa, povstalci odvlekli do říše celkem 18 těžce zraněných, z nich několik svým zraněním podlehlo. Z příslušníků SOS zranili střepiny granátu pouze dozorce Kozmana a Kobra ani jeden po ošetření jednotku neopustil. Ve štábu 42. pěšího pluku a 3. divize se ve večerních hodinách zbíhaly desítky situačních hlášení. Část z nich poznamenal strach a panika z rozprášených družstev, ostatní potvrzovaly nebezpečí, které hrozí hlavnímu obranému postavení. Henlajnovci se přibližovali až těsně k opevnění. Kdyby nacistická armáda vpochodovala do výběžku, mohla zvolit východiště k útoku v bezprostřední blízkosti železobetonových pevnů. Po čtvrté hodině odpoledne 22. září se stála z výběžku poslední posádka, rumburský třetí prapor 42. -tníků. Povstalci se zmocnili celého výběžku. V okamžiku, kdy jejich hlídky střežili každou ves a každou křižovatku, se zdálo, že o úspěchu povzdání, povstání je v tomto kraji již rozhodnuto. Zpráva hlavního štábu ze třetí hodiny ráno 23. září obsahuje řadu neradostných sdělení. V oblasti Šluknov, Rumburg, Vansdorf jsou železniční zaměstnanci, finanční stráž, četnictvo i příslušníci SOS odzbrojeni. Je řada nezvěstných, raněných i mrtvých. Vrchní komisař politické zprávy z Wandsdorfu, Tabach, rozí, že za zraněného nebo zastřeleného Němce bude utraceno 10 čeků rukojmí. Od 16. do 19. hodiny ozbrojení SA Mani a SS Mani a příslušníci SDP v Rumburku vyšli do ulic. Mají pistole, pušky a ruční granáty a nerozmýšlejí se je i hned použít. A poslední nejzajímavější zpráva. Major Černohorský sdělil, že do tohoto prostoru je již připravena velká odvetná akce. Když odpoledne 22. září bombardovalo Českolubské policejní ředitelství Zemský úřad a ministerstvo vnitra jobovými zvěstmi o situaci ve výběžku, dostal se v 16 hodin 40 minut pokyn, aby si vyžádalo od velitelství posádky po případě divize vojenskou pomoc. Která by s obrněnými automobily a tanky odvezla české úředníky a policisty z Vázdorov. Nikdo ještě netuší, že až na jedince jsou již všichni internováni a čeká je transport do Žitavské věznice. Pozdě večer si česká lípa trpce stěžuje, že divize ani 42. pěší pluk nemůže asistenci poskytnout. Nelze prý určit, kam by slabá vojenská posila, která je v dispozici, mohla ve tmě proniknout, protože situace na Barzdorsu je zcela nejasná. Velitelství druhého sboru dokonce navrhuje, aby se pozorovací sled SOS z výběžku stál na čáru obraného sledu. Podobné opatření mohlo mít úspěch ráno. Večer 22. září již obraný i pozorovací sled SOS téměř zanikl. Z neúspěchu, ke kterému na Šluknovsku, ale i v dalších výběžcích došlo, vlnili, vlnili, štáby armády především ministerstvo vnitra a jeho podřízené orgány. Jasně o tom svědčí přípis zaslaný 23. září zemským vojenským velitelem Praze hlavnímu štábu. Psal. Na základě hlášení různých velitelů se soudit, že potom, co bylo uveřejněno, že naše vláda přijela podmínky Anglie a Francie, naše ministerstvo vnitra nařídilo politickým úřadům postupovat mírně a zbraně po proti povstalcům nepoužívati. Ale domluvy na SDP nepůsobily a civilní bezpečnostní orgány netroufaly si použíti zbraně. V důsledku toho jsou v rozsáhlých pohraničních prostorech obsazovány státní úřady členy SDP a moc přechází do rukou Henleinovských povstalců. Celé a silné skupiny četníků a finančníků jsou zajímány a odváděny do Německa. Českoslovenští štátní zaměstnanci a jejich rodiny jsou vydány Němcům na pospas. Podobný stav byl včera v západních Čechách v prostoru Cheb Karlovy Vary, ale zákrokem vojska se zdá, že v tomto prostoru situace nyní vypadá i slušně. Ale slušně nevypadala ve výběžku Sluknovském, který, jak se zdá, je ztracen skoro celý. A zdá se rovněž, že v tomto výběžku je mnoho obětí na naší straně. Druhý zbor má úkol udělat ti tam pořádek. Nemá zde ale ty síly, které by byly k dispozici v prostoru Chebska, například motorizované brigády. Zdá se, že veškeré tyto oběti a veškeré důsledky, které jsou a mohou být ještě větší, jsou zaviněny ministerstvem vnitra. Mám za to, že tento stav je nemožný a prosím, aby ministerstvo vnitra nevydávalo žádných zásadních nařízení bez souhlasu ministerstva národní obrany hlavního štábu. Téže noci třetí divize začala proti povstalcům organizovat trestnou výpravu. Hraniční oblast. Na štábu litoměřické třetí divize v noci z 22. na 23. září nikdo nezamouřil oko. Dozorčí důstojník zapisoval docházející fonogramy, z kasáren ve městě přibíhaly spojky, před vraty ozdobenými plastikami zbraní, co chvíli zaborácel motocykl. Mužstvo vynášelo z kanceláří těžké okované bedny a nakládalo je do nákladních automobilů. Již předpolednem došla na štáb divize Blesková depeše. Hlavní štáb vyhlásil ostravu hranic. Do výzbrojních středisek 42.2 a 44. pěšího pluku v městečkách na rozhraní pohraničí přicházeli další záložníci a ještě v noci odjížděli do opraných postavení od Příchovic v Krkonoších až po Ústí nad Labem. Na štávních dokumentech třetí divize se objevila zbrusunová razítka. Velitelství 33. hraniční oblasti anebo prostě krycí dominy. Divizní štáb opouštěli to měřice. Schonu a zmatku který panoval na chodbách divizního velitelství, se vyhnula jen jediná místnost. Před ní stál bez nutí, strážný, zasazený vodákem. Uvnitř jednal uší šáp. Schromáždění důstojníci nervózně listovali v hlášeních. Přednost z oddělení seznámil důstojníky s posledními zprávami. Ano, pánové, je to jisté. Celý šluklovský výběžek je ztracen. Jeho hlavní střediska a komunikační uzly. Obsadil studené německý Freikorps. Zpráva je ověřena. Hlásil mi zpravodajský důstojník od 42. nadporučí Kalex. Přesné rozmístění nepřátelských sil není ještě známo. Musíme proto s počítat naprosto všude. Přednost operačního oddělení zopakoval rozkaz zboru, který již několik hodin velitelství si pásma 12, kterému 33. hraniční oblast podléhala. Nařizovalo, nařizovalo, se bezohledné potlačení povstání a obnovení státní suverenity. Zdálo se, že události v Praze a demonstrace po celé republice přece jen rozhýbaly dosud klidnou hladinu. Utichly neustále zdůrazňované zákazy střelby proti vzbouřencům a chorobný strach před jakýmkoliv zákrokem proti Henleinov. 12 hodin po rozkaze k zaujetí ostrahy hranic nařídil zbor proti šluknovskému výběžku trestnou výpravu. A máme k dispozici první prapor 47. pěšího pluku na automobilech ze zálohy velitele zboru, všechny pohotovostní čety pěchoty, tanků a obrněných automobilů naší divize. Můžeme rovněž zasadit improvizovaný obrněný vlak, který již železničáři v liberecké výtopně sestavili a je vyzbrojen vypočítává přednosta operačního oddělení. Protože ústí výběžku přehrazuje 42. Pěší, 42. pěší pluk, navrhuji, aby celé ranní akci velel a použil všechny své volné jednotky velitel tohoto pluku. Souhlasím, přikl, přikývil divizionář a obrátil se na náčelníka štábu. Připravte rozkaz. I hned soustředte všechny určené jednotky do prostoru severně Česká lípa akci zahájit ráno v 6 hodin. Připravte prosím příslušné rozkazy a po jejich odeslání odjíždíme na bojová stanoviště.